Dobrý den, odučkáři, příznivci systému ODU i vám všem, kteří nějakým způsobem hledáte zajímavý systém na řízení firmy a procesů v nich. Mé jméno je Tomáš Vychodil, jsem ze za firmu 26 House a dneska se budeme bavit o čem všichni chcou slyšet, a to jsou slevy. Slevy napravo, slevy nalevo. Víme všichni, že na slevy každý slyší, a tak se dneska podíváme, jak v e-shopu v ODU nastavit slevy, například na produkty. Tak pojďme na to. Otevřeme si ODU v e-shopu a já teď vám ukážu, co vlastně tím přesně myslím. Takže když se podívám a přidám si do košíku židly, tak já bych chtěl docílit toho, abyž tady dám třeba dvě židle, ať už stejné nebo různé, se tady objevila sleva. Dejme tomu 15%. A teď se koukneme, jak to v administraci ODU udělat. Nejdřív se přepnu do modulu prodej, kde v modulu prodej si produktech, v menu produktech najdu promo programy. A tady stačí už jenom vytvořit promo program, těch můžete mít samozřejmě x, můžou běžet v různé časy a to si teďka ukážeme. A nazvu si třeba tu promo akci dvě židle za 15%, ať se tomu dobře vyznám. Tak, a pojďme se podívat, co tady je dál. Můžeme si říct, pro jaké zákazníky to bude platit. Ale my jsme si řekli, že chceme tu akci udělat na židle, tak si dáme filtr na židle. Samozřejmě obojí můžeme kombinovat. Takže buď můžeme tady vybírat, nebo nejlépe je si upravit takzvaně doménu filtr a já si tady přidám filtr, kde budu říkat, že chci, aby to byly produkty a ty produkty obsahují slovo židle. Tak, dáme uložit. Ještě se jednou podívám, obsahují, tak, a dám uložit. Co se stane? Mně ODU automaticky ukáže, kolik ti záznamů se to týká. A já si to hnedka můžu zkontrolovat, takže vidím, ano, jsou to nějaké tři typy židlí, z toho jedna má i barevné varianty. Super, tak tohle přesně chci. Teď si musím říct další podmínky té promo akce. Řekneme si, jak jsme si na začátku přáli, aby to bylo, že když si někdo koupí dvě židle, tak dostane tu slevu. Potom můžete říct třeba od minimální nákupní částky. To my řešit nebudeme. My si řekneme, že to je sleva a že se ta sleva bude týkat webové stránky, na které máme právě tento produkt, takže ABC nábytek, protože těch shopů můžeme mít více. Řekli jsme si, že bychom chtěli, aby ta sleva byla 15%. A samozřejmě bychom si mohli doplňovat další informace. Může to být třeba pro prvních x objednávek. Může to být od nějakého času do nějakého času omezená tato akce. Nebo můžeme si říct, že třeba ta sleva bude jenom na levnější výrobek z těch třeba x výrobků, které si člověk dá do toho košíku. My jsme si řekli, že ne, že chceme 15% obecně, takže to dáme uložit, měli bychom to mít všechno nastaveno. A pokud ještě chceme tam mít nějaký obrázek u slevy, tak si tady otevřeme detail té slevy a v upravit přidáme obrázek, já už jsem si ho tady nachystal, aby pěkně bylo vidět, že jde o slevu. Dáme uložit a pojďme se podívat, co se děje teďka na našem e-shopu. Otevřeme si přes modul webové stránky náš e-shop. Podíváme se do košíku, já už tam vlastně jsem něco zkoušel, takže takhle můžeme podívat se. Kdybych tady měl dvě židle, tak mám 15% slevu. Já udělám jednu věc, já to teďka ten košík úplně vymažu a uděláme si znova objednávku. Takže půjdeme do obchodu a dáme si židli, dáme přidat do košíku, vidím, že tady mám jednu židli. Jakmile už dám dva kusy, tak se mě automaticky tady přičte sleva 15%. Mohl bych to udělat ještě jinak a to přidat si další židli, protože máme to pro všechny produkty, které mají v názvu židli. Dám přidat do košíku a ejhle, už tady mám dvě židle, tak se zase tady objevila sleva. Kdybych jednu židli odebral, tak je po slevě. Přidám druhou židli, ať jakákoliv, mám slevu. Takže nám to krásně funguje. A teď se pojďme podívat ještě na třeba vychytávku, že bychom si omezili maximální částku slevy. Takže jdeme zpátky, tam jak jsme to tvořili, to znamená přihlásíme se přes prodej, přes horní menu,
produkty, promo programy. Tady máme tu danou slevu, dáme si to upravit. A tady jsme si říkali, že třeba dáme maximální slevu 2000 korun. Uložíme a okamžitě se nám to promítlo do e-shopu, do kterého se teďka přepneme. Překlikáme, ať vidíme, jak to vypadá v reálu. Podíváme se do košíku. A v košíku máme dvě židle a slevu 690. Kdybychom začali přidávat, už máme 1000, 1300, 1700 a sleva se nám zarazí na 2000, ať navyšujeme počet, jak chceme. Takže krásně nám teďka funguje sleva s omezením horní hranice slevy. Takhle můžete kombinovat spoustu věcí. Vyzkoušejte, proklikejte. Vidíte, že Odoo krásně dokáže udělat akce. Těch akcí můžete mít několik. Můžou se vzájemně prolínat, můžou být časově omezené, omezené na lidi. Všechno, jak jste viděli, všechny parametry. Takže si to vyzkoušejte a přeji hezký den.